Ahoj, jmenuji se Majka a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Dneska se tady společně podíváme na tohle malýho prevíta Evena v desítkovém matchmakingu, vidíte desítky, devítky, osmičky. Je tady s kolegou v CS53. No a myslím, že dostal tu nejlepší možnou mapu na spot. A ano, dnešní replay bude hlavně o tom spotu. Já se aspoň třeba taky k něčemu přiučím a samozřejmě, ale co si budeme povídat, no s Evenem spotovat, vám stačí malý křovíčko někde, spadlej lístek a vy jste prostě neporazitelný. Musím říct, že ta bitva bude docela rychlá. A krásně vidíte, že tady jako označujeme, koho potřebujeme, že jo, pojď samozřejmě. Kunzerpanzer jsme teďka spotli, E50 jsme spotli, pojď sem. To je ončo. A teď, když za sebou máš tu kavalérii a jakože když se podíváš na tu minimapu, tak tam tu kavalérii máme. Tak to je úplně jako nejlíp. A pokud jim zdrtíme jejich oči, no tak se máme úplně tak... Ten prostor se nám tak neskutečně prostě otevře, že to je jako fantazie. Tak, bohužel zatím teda nám tam náš tým pomohl trošičku sejmout toho jejich Evena. A vidíte, hala, výborně, výborně, toho potřebujeme. Tak, tohle to jsme potřebovali. A teď jsou v uvozovkách úplně slepí. Samozřejmě může se stát, že přijdeš najednou k někomu hodně, hodně blízko a naspotíte se vzájemně. Ale mně se líbí, jak se toho vůbec jako nebojí. A hned, ale když se podíváš, tak ty za ním se postupně přibližují, chápeš, nestojí prostě vzadu na té Ačkový lajně, ale furt, to je nejlepší kombinace, která v tuhletu chvíli samozřejmě může být. Tak, tady se určitě jako uvědomuje, že už je dostatečně blízko. Tak, ale teď to přijde, pojď, teď to tam začne skákat, ale frajeři samozřejmě zmatený, jak diskotéka. No pojď, ale už tam lítají ty numera 704, výborně, 704 down, 777 tam dostává samozřejmě přes pádek, Ferdinanda jsme si spotli. Skvěle, E50 dostává, no ale jak to tam najednou skáče, během, hele, vaflička, spotnutá vaflička, tam říká, že samozřejmě bude chtít smlsnout, pojď, už tam máme přes 5000, 5500, to je, když seš někde, Emilio dvojku jsme spotli, čum na to, co jsme všechno tady naspotili, pomaličku, polehoučku, křovíčko, po křovíčku, a už to tam prostě jako mrskáme, frajři prostě rozmontovaný, na cimpr campr, mrkej na to, 8000 spotáš, těma, jak je to prostě brutálně jednoduchý, co, i Sunka dostala hrozně přes párek. Že tam máme přes 9000 spot a teď čum prostě. Dává ta kalavere, jak se to pomaličku prostě rozpadá, to je neuvěřitelný. Teď oni musí být samozřejmě úplně neskutečně frustrovaný. Kunzer se snaží odjet, tyva, dostal tam, triple sedmička dostala 1144, že jo, soustřel Emilio, triple sedmička down, Kunzer se snaží samozřejmě zdrhnout, to úplně jako nechce, že jo, Emil je mrtvej. Tak ještě tady na pár metrech možná bude E50, ne, vidíte, že oba dva se snaží samozřejmě zdrhat. A to by mohly být ještě možná asi jako naše spotíky. Ještě se tady objevuje Minotauro, takže pojď. Kamaráde, 12000 damage během pár vteřinek, pojď, ale jak to tam prostě prer samozřejmě sází. Už tam máme necelých 13, ty kráso. Tak tomuhle říkám jako, ale během pár minut, ale podívej se, fakt během pár minut. Jinak tahle ta bitva mi byla nahraná na moje stránky a když jsem to viděl, tak si říkám, hele, dlouho tady jen tak samotný spotáž prostě jako nebyl, jdem se podívat a ty prostě tohle to ti všechno ti to nahrálo do karet, dostal si skvělou mapu, bez artiny, s tímhletím lightem, prostě máš za sebou lidi, kteří prostě vědějí, kam se mají pohybovat, když se fakt podíváš na tu minimapu, jak my jsme v čele toho útoku, že jo, nice, úplně jako nejvíc. No, 14000 damage během prostě 4 minut. To je neuvěřitelný. Tak, na druhé straně tak vidíme, že teda převážně samozřejmě náš tým se drtil tu jedničkovou dvojkovou lineu. A otázka, jestli ten Kunzerpanzer a jestli ta E50 samozřejmě přijeli úplně nahoru. Jestli přijeli samozřejmě ty koleje a mrskají na ten kopec, jo, vypadá to, že jo. Tak, je 4, E50, výborně, to jde samozřejmě do nás. To se nám líbí. Ještě někde byl ten Kunzer. Vidíte, že se tady snažíme teda po tom horizontu. A ona tam dobře, ta E4. Málo kdo tam samozřejmě do něj bude mít prýma ránu. Ale tak my se ho tady krásně držíme na spotu. A chci, že by mě zajímalo, kam odfrčel teda ten Kunzerpanzer. Dobrý, naše. Tady samozřejmě, mě by už tady samozřejmě svrběl prst, jako úplně neskutečně. Ale víme, že máme nabitý základní munici. I když je to do boku ta E4, tak na to stejně je to prostě takový nice, skvěle, ještě tam teda něco naskočilo. Výborně, pojďte ho rozdrtit, necelý 16000 damage.
Wow. Tak tohle to je na značky, kamaráde, že jo? Tohle to je prostě jako na značky, úplně jako nejvíc. Tak co, ještě někdo ho tam zkusí narvat? Samozřejmě náš tým, to už je taková dočistící práce, myslím, že tohle je jako jednoduchý. Hele, ještě pár hápek, ta I4 a můžeme se hejbnout. Můžeme se hejbnout. Tamhle ten Američan, ten už je taky jenom na polechtání. IS-3 tam má nějaký hápka. Ale stále ale nesvítí ten Kunzer. Jakože by byl fakt zalezlý někde úplně nahoře? Že za tou I4, víš? Těžko říct. Ale jak tam jel po té jedničkové lajně, kamaráde, to je krása. Prostě jenom jel a za ním přesně se to tam sázelo, se mi líbí prostě. Tohle to je nádherná záležitost. Tak, tady ta I4, možná, I3, pardon. Takže Kunzer se tady zjevuje. Tak tady samozřejmě zkoušíme do kaďáku. A 208 to bychom mohli, ale dobrý. Tak, svítíme, teoreticky bychom mohli dostat ještě jednou Kunzer, to by mohl být náš spotík. Je to? Je to náš spotík. Výborně. ICU boom, no. To máme zrovna my, ICU. No hele, jak je to vlastně jednoduchý, co? Když člověk na to takhle kouká, jak si řekne, hele, to je easy peasy, to je jako bez problémů, prostě když se někam najedeš a normálně to naspotíš, jo. No jako normálně to většinou jako můžeš naspotit. A on to kepnul, ale on se frajer utopil, což za to bych mu dal určitě banána, protože jakmile se takhle někdo utopí a jde to jako prodat jenom proto, aby někomu nedal kill, to bych jako tvrdě trestal. Kámo, normálně to bych tvrdě trestal. Klidně i, myslím jako banána třeba na pár dní, klidně i na týden. Opravdu klidně na týden. Chceš hrát nefér? Na týden si nezahraješ a mi to jedno. Jako byli byste taky takhle tvrdý? Když se ti někdo utopí nebo schválně jde skočit ze skály nebo já nevím. Prostě podle mýho je to srabácký. Hold, prostě tahle hra se nepovedla, no tak byly lepší. Další hra může být lepší, ale ne o tom, že se jdeš prostě utopit nebo prostě svůj tank nějakým způsobem zničit, abys ty svoje hápka a svůj kill nedal někomu z enemy týmu. To bych fakt jako tvrdě trestal. Nemám to rád. A doufám, že časem se něco takového stane, nebo že by aspoň zmodral, víš, nebo něco takového, když si střílel do svýho. Každopádně, hele, necelých 17 000 spot, krásně jsme to prostě jako prorvali, byla to rychlovka, pěkná prácička, taková budechová záležitost, doufám, že se vám to líbilo, no a jdem se podívat, jak to vypadá na papíře. Má tam za to M-ko, ale zase asi nikoho jako nepřekvapuje, že jo. Zaskautovali jsme, odhalili jsme, prostě se podívej, co všechno jsme tady prostě naspotili, že jo. To je jako 10 strojů, že jo, jsme naspotili, plus 2, 4, 6, 8, 10, 14, když budeme 13, jsme zařídili, že tam do nich šlo díky nám damážos. Jsme teda na topu, samozřejmě 1605 expů, moc krásná práce, tady kluci, pěkně ty, co jeli za náma, tak se podle mě jako museli krásně jako nafarmit. U nich E50 zkusila aspoň 3-8 stihla, to je docela fajný, je strojka, tak se podívej, že jo, oni neměli šanci, oni absolutně neměli šanci, my jsme tam vlítli jak uragán, tomu se říká ta blesková válka, že jo. Blitzkrieg, ty vole, a neměli vůbec šanci prostě, najednou se svítili, že jo, a dostávali ze všech světových stran, což je jako fajn. Konec konců teda 16 846 spotáž, pěkná prácička, prostě jsme to vzali, tím, že jsme se zbavili těch očí, to bylo samozřejmě nejdůležitější, a pak už je před tebou prostě otevřená pustina, že jo. Krásných skoro 240 tisíc do plusu, samozřejmě tady s nějakým bonusem, ale ty expy ty tě jako zasloužej, že jo. Plus máme 5400 expů za 6,5 minuty, kámo, nádherná prácička, taková chuťovka tady, co máme. Doufám, že se vám to líbilo a doufám, že jste lepší spoteři než já, protože já bych tohle určitě nezvládl, já bych spíš slídil, koho bych kde mohl jako nafarmit, než naspotit. Já mám hrozně jako svrbění prsty, to je jako neskutečný. OK, děkuji moc, že jste se koukali, no a budu se na vás těšit se příště u dalšího videa, po případě streamu. Čego.